Já tě zdravím u dnešního videa. V dnešním videu to nebude žádná challenge ani něco takového. V dnešním videu budeme hrát Rio de Rankedy a bude to Push to Unreal Part 1. Momentálně se nacházím v Diamond 2, 42%, takže mám ještě docela velkou cestu před sebou. Tak jdeme na to. Landil bych asi Paradise. No, risknu to, snad nejdu pro sebevraždu. Ty kráso, tak tolik lidí jsem nečekal, že sem půjde. Nevadí. Koupil to. Dead. Já jsem taky dead. Dobrý, hned se vzdal. Nevím proč teda, měl free kill skoro. Si dáme medkita. Máme 2 killy, to je perfektní start. Tady určitě, jo tady. Dáme magi, menší, ale. Tak to bylo to bylo něco. Kdyby se mi to nakouslo ještě teď, tak by to bylo ještě lepší. Joj. Jsem dead, no. Jaj, proč musím mít logy? Hej, co to je těm cápkům? Já mám taky dobrý logy. To bych pojmenoval takzvaný pink time, nebo něco takového. Co ta hemerka? No zdor, pojď sem kam běž. Koupil to. Ty kráso, no. Jaj. No pojď. Kašlu na něj, jdu sem. Dám si biga. Jsme si vyměnili tak ty hity asi. Jo, tak teď jsem normálně neměl sov. Nice crack. Dead, nice. No kill. No. Pojď. Ty kráso. Jakou jsem dal bombu. Ty kráso, takovou bombu jsem. Ty kráso. To jak mi mohl dát takovou petardu. No way. Dostal to? No jedno. Please. Už má někdo vyžral. No, jsem dead. Nice, jen se pobíte. Crazy. Dostal to? Zkoušej. Přímo pode mnou a musíme rotate.
To je teď hodně nepříjemná situace a musím tam hojit. Oh shit. To je retard. Ale mi nedělej frajer. Oh good. Co to drží hezky. No way, kam to dalo tak málo? Nevadí. Tak jdeme další hry. Ještě se kouknem, se nám to přidalo. Tak 5 kg a to 5. Po 17, to je dobrý. Ty krás. Come on, why only that you got? GG. Nice, Thunder Shutdown. Zobnu si. Má dostal krát. Ježiš, já to nevyzjistil. To má jedno. Stop. Nice. Našel tu hamerku. Ty krás. Tady. Sorry, bejku. Ten Inferno. Sfaxis. Jo. Musíme se vnitřenky, my se zdrháme. Ty se tu hezky tím sádkem, ale vím, že já právě někde nade mnou myslím. Where is he? Tady. Myslím. Dostal. Mám high ground. Co si tam popnu? Bych nemohl dostat, no, se i tak dostanu víka. Ty krás, jsem dostal. Mám matru. No, to padá. Zdechl na polna, a nezdechl. Ty krásu. Awards. Tak. No jedno. To nenávidím, tady tu třetí part ještě někdo dával. To je jako blbý. No vej, já jsem teď kodil, já jsem se pouchtěl, já jsem teď dostal, jsem dostanou overshieldy. Třeba by mě neznám.
Jo. No tak jsem dead. To fakt. On tam nešel stavět. Jsem nešel postavit schod, nevím proč. Nevadí, no. Tak se kouknu, co máme za rank. Máme 7 killů, což je solid. Nebo moc nepokročilo, no, se 40% na 80, no. Tak tohle bylo celé video a mějte se. Zdar!